Tak, obsah téhle taštičky je nákup ze setkání French Tart. Takže, jestli se mi to podaří rozdělat jednu ruku, vypadá to asi už teda, že jo. Takže, pojďme na to a podívejme se mimo na něho. Takže, co to tu máme? Zdroj. 1100 W. Neuvěřitelné. Dámy a pánové, možná to vidíte. 12 V 91 A. Krásný, nádherný, leč spínaný zdroj, ale hodí se třeba jako startovací stojánek do karavanu, jako napájení karavanu na 12 V, celý karavan to utáhne 90 A. Napájení aplikací, kde to vyžaduje veliký proud a podobně. Jo? V krajním případě pro radiostanici. Jo? Ale většinou neruší tady ty serverové, ty jsou kvalitně odfiltrované. Takže to máme zdroj 1100 W. A dívajme se, no my máme ještě další za tu cenu neodolatelnou 250 Kč. Si myslím, že to je světová koupě. Takže dva krásné zdroje o výkonu 1100 A. No pojďme dál, utracená 500. Doufujeme, že dobře. A co tu máme dál? Dívejte se. Krásný. Ha? Jde to dost stuha? Krásný přepínač anténní. Takže za 200 dobrá koupě určitě. Ještě jsem ho neviděl zevnitř, tak doufám jenom zatím. A podívejme se, co tu máme dál. No, šikula. Takže s měděným jádrem, krásný chladič i s ventilátorem. Takže to je sila, takové chlazení. To je paráda. Takže uvidíme, no. Takže to máme jeden kousek. Jo. Tak já si tam mrknu, co tam máme dál. A aby to nebylo málo, máme tady zase další kousek. Opět i s ventilátorem, i s měděným jádrem. To máme už druhý kousek. Máme se, co tam máme dál. A překvapení. Kdo by to byl řekl? Mám tady další kousek. Dokonce s bříškou ochranou tady na ventilátoru. Takže to už máme třetí kousek. Podívejme se mimo na něho, co tam máme dál. A jelikož jsou to tři kusy, tak vám musím říct tu cenu. 30 korun kus. Takový krásný chladič, úplně nádherný. Jo, prostě. A s měděným jádrem. A 30 korun kousek. To je luxus. A tu mřížku, tak tu mají všecky, to jsem si ani nevšiml. Su to já, ale fiškunt. Dobré, takže to máme další věci. Ale vypadá nádherně, jo? Vypadá úplně luxusně ten chladáček. Prostě to už něco uchladí s tím měděným jádrem. To už je, panečku, chladící sila. No, a teďka podívejme se dál, aby to nebylo málo. Tak jsem vzal ještě jeden takovejhle, taky s měděným jádrem, taky s ventilátorem. Takže to si dáme sem dál. Tento stál taky 30 korun, jo? Tady ty všechny, ty chladiče i s ventilátorem 30 korun. No a potom ten zbytek, který tady vyskládám, tak to je 100 korun dohromady, protože mi to účtoval dohromady. A v tom zbytku mám započítaný tady ten ventilátor. Vypadá moc pěkně. 12 V. Ten vypadá ještě zachovale, není ani zaprášený. Pak jsem si tady vzal tenhle ventilátor, který mi připomínal skoro ventilátor v mojí 706, krásný, z iComa. Ale ten je trošku jiný, má víc lopatek a je malinko užší, ale rozměrově by seděl. Jo, to je tady za tu 100 Kč ještě furt, jo. No, do té 100 Kč se počítá tady ten zaprášenec, ale to vypadá na hodně dobrý ventilátor, protože má hodně lopatek. Tak uvidíme. To je pořád ta 100 Kč, jo. Patří tam další ventilátor, tady ten, co má taky těch hodně lopatek. Jo. Pak do té 100 Kč patří takovýto ventilátor. To už je takový ten skoro typický rozměr, bych řekl.
A pak tam patří ještě tenhle ventilátor i s tím malým chladičem. To je pořád ta 100 koruna, jo? Tady tohle je pořád ta 100 koruna, tady ty ventilátory. A ještě do té 100 koruny spadá, a to se podržte, ventilátor, který mě přesně padne do Aikoma 706. Jo, tenhle, to je on, co má hodně lopatek, má ten standardní rozměr a doufám, že má standardní, ano, má 12 V standardní napětí a ten tam přesně padne. On je v takovém gumovém držáku a ten gumový držák je zasunutý v tom kompozitu té stanice. A jinak, kdo byste chtěli vědět ten rozměr, tak já tady mám takové měřidlo, kterým si to změříme, posuvné měřidlo. A ten ventilátor do té 706, tak to je 6 cm, 6x6. Jo? Jinak ty chladiče, ty jsou docela veliké. Jo? Ty chladiče jsou, tady to vidíme, jo? Nějakých 77, jo? Široké. Takže ty jsou fajn. Takže uvidíme, no. Takže tohle všechno, já to oddálím trošku, jestli se mně podaří. Tohle všechno je nákup, jo, můžeme ho spočítat. To je 500, jo, 600, 700, jo. Toto je 90 korun, takže 790, jo. Plus 30 je 820, plus 100 korun, 920. Takže bez 80 korun je to tisícovka, jo? Ale mám 200 amperové zdroje, anténní přepínač a pak tady tu bižuterku. Chtěl jsem nějaké konektory, bohužel nebyly, anebo nebyly v té kvalitě, co jsem chtěl, takže to je veškerý můj nákup z Frenštátu, ze setkání. Tak zatím. No, tak jsem to odkrytoval a k mému údivu tam není ani zrnko prachu, to znamená, že když to přiblížím, to vidíte sami, ten zdroj nikdy nejel, to jsou úplně nové zdroje. A už tady se snaží volat na mě Jarda asi do dílny dovolat. Co si mi tady škrčí stanica? Tak uvidíme. Musíme si zkusit zapojit jeden a vyzkoušet. To je super. Takže tak vypadá zdroječek. Jediné, co jsem odstranil, byla tady ta packa, jo? To se musí odvrtat, jo? Bacha na izolaci neporušit, ta se dá odehnout a pak zdroj přijde zpátky, no. Je to udělané nádherně, co vám budu vykládat, to je úplně špičkovní práce. Sami to vidíte, tady ten obří kondenzátor, jo, tady ten vstupní filtr, pojistku, tady, je to super, jo, je to super a nemá to chybičku. Jsou z toho zatím úplně nadšený, musíme si jeden zprovoznit. Tak. Už jsme přišli na modifikaci zdroje, vidíte, že 12 V tam je, žárovka svítí a ku podivu ventilátor nešílí. Při zapnutí najede do plných otáček a pak si sníží, protože nepotřebuje absolutně nic chladit při nějakém odběru 1 ampéry. Ale důležité je, že to funguje a já si ho pěkně zakrytuju, krasavca. A modifikaci si samozřejmě uložím na zapnutí zdroje. Ta je tady ze spod na tom tišťáku. Takže jinak ještě musím vyčíhnout hlídací drát, což je super funkce. Ten si natáhnete někde ke spotřebiči a jakmile začne klesat napětí na kabelech, tak ono to samozřejmě zaznamená a přidá. Tak uvidíme. Musím to nechat běžet. Jo. Zhruba 10 ampér, nebudeme čučkařit, no nechám to běžet. No, je to jednoduché, jo, jsou to tři součástky de facto, jo. Takže funguje to, běží to, je potřeba to chladit, jinak to nefunguje. Takže vidíte to sami, mám to tam pořád zaplé, tady tu zátěž a tady mám pořád 10 ampér odběr, jo. Takže jo, a furt to běží úplně nepřetržitě, bez problémů, jo. Takže je to v pohodě. Tady mě teplý vzduch fouká, je to nádhera. Jedu z toho zdroje, 1100, jo.
15 amper jsem nastavil, kvůli nejde to vidět, 15 amper jsem nastavil odběru, jo, a nechám ho zatížený 15 amperama, pak to zkusím s 30 amperama, jo, a už v podstatě jde dost teplý vzduch, nebo teplý, je teplučký trošku, tak uvidíme, kolik ten chladič a ten polovodič zvládne, 15 amper drží, v pohodě, i zdroj, ten ani nezapl ventilátor, ten je úplně v pohodě. Tak vidíte to? Vidíte to? Tak tuto hodnotu jsem naměřil, když jsem zmačkal maximum zaznamenat a vyskratoval jsem tady tu měděnou zelenou dvojlinku a zavěsil jsem tam ampermetr. Ty vole, 88,5 ampéry a to ještě ta metrová dvojlinka má odpor, jo? Ta se úplně rozhavila, je úplně měkučká, teplučká. Takže tohle rozhodně 90 amper dá, jo? Já jsem teď naměřil, když jsem s tím jenom cvinknul o sebe, tak 80,5 ampéry.